Kam skočíme jako by, jo? Bermisto. Já bych skočil semka, tady bývá auto, 90% dáčí a... Písku letadu, tam bych spíš skočil. No to je. No to je, tam skočíme. On je debil, on si myslí, že chce od nás, aby jsme byli ten, ta dvojice spolu. Já bych tam skočil. Pojď, skočíme tam, Kobro. Vezmeme rychle auto. Pojď, vezmeme auto, pojď, dělej. Jdem pro auto a jeden do piče. Počkej, kde jsi, tam? Tam bude skotu, Ale oni půjdou na školu, my si vezmeme rychle autíčko a zdeháme. Autíme se Inderika, že jo? Tam bývá jen motorka. Jo, ale potřebujeme víc, potřebujeme to rychlý auto. Tam bývá dáčie nebo motorka. Doufám v tu dáči. A doufám, že tam bude. Co bude. A je, skot, padaj. Jo. S náma? Proto jsem se nechtěl skákat. Motorníku nevidím. A jo, no, za náma, ale ne, s náma. To je úplně... A jedno kurva! Víš jaký mám strach, že... Jo, si prdě! No nespavnulo se. Dobře. Dívka se nespavnula. Je tam něco. Je tam auto. Ani motorka. Ne. Já tě zabiju! Ne. Mě snad půjdu do prdela. Já chtěl auto a jezdí. O, čtyřka. Red Bull. Moží, vítej jste? Red Bull. Tak. Nejsou, nejsou. Proč? To je do jiné ruky. Proč? No, aby jsme se neskákali asi do řečí. Když se hrajeme dual. Ježiš. Dual ve skvade. Ale radši je nebudem zabíjet. To jo, ještě by nám dazilo. To bohužel je zásobník na full zbrok. Ačkej, musíme najít auto. Hej, tam je auto! Já už jdu pro něj. Dacia. Kde? Oranžová. Tu. Tu je dva pole, tu je číslovka, je kde je tu? Ten, vole, deset. Ten. Znáš to? Jo jo, ten chyb si vybařil. Že ten čo mi ukáž, mu řeknu tu. A ten debil je dva jiný zuby. Že tak za ní jdu a řeknu mu ten. A on mi vybařil. Ne. Tak běž za ním a řekni... Kámo, tu dáčku rychle, kámo, rychle. Dís, a... Dáčku, co tady ještě můžeme skočili, že skočili vedle, ne? Ne, skočili do školy a do intru, jsem nikdo neskočil. My tady máme volno. Kde je ta dáčka, kdyby náhodou? Ne. A pak uvidíme. Tady v, v garáži, garáži. Vezmeme... Ještě každý budovu opojený. Mám aspoň jedničkovou přilobu. Já mám jsem vzal kůž. Je svakáčko, brácho, mám akáčko. To je úplně brutální, když si zabije kůž. Akáčko, akáčko. Pane, trenát. Takový divný. Lumič. Takový divný, vole. Na pistolku. Na co? Na co? Na co? No, má 12, vole, nábojový pistolku. Dvojí painkiller, vole, si děláš prv. Mám jedné, dva energiáky, dva painkiller. Nice, karka, vole! Trojková vestá karka na jednom místě. Nice, jo. Fakt, tady byla... To, hej, chceš Vektora? To je rychlá puška. Něco jako MPčko. Akorát, že na to je pečka, ale mám devítky. Počkat, co mám já? Jenom tři energiáky, no. Aha. Můžu čekat v autě. A jen. A kam bysme jeli, vole? Kam?
tu mám ještě úplně uprostřed. Co bych dělal, jo, silka. Nemůžem. Nemám nic, kurva. A ta brokka se mi nějak nezdá. Tak si vem... něco zbraně. Náboje máš. Tam se ti nechal nějakých stopane. Kterým baráku? Úplně nahoře, na střed. Nahorbě. Kterým baráku? Úplně nahoru. Jsi v něm. A to kama se tam jde, jo, tady jsou schody. Taky vlak. Ojejeje. Vektor se to jmenuje, vole. Jmenuje se to Vektor. Jo, viděl jsem. A ještě je tam dvojková vesta nechána. Jo, Vektor, tady ta flusačka, aha. Ten... Jo, jo. Ta OP flusačka. Ber a dem. Za brokárnu. A dem. A nechci kůžu mít do sebe. Tak. Tak, tak, tak. Hlavně na Vektora full auto. Je to se dává na týmto. Burst. Jo, kam se jde ven? Ty jsi, kurva, jo, ty jsi tady. Odbývám jak krypo s těma tam. Musíme rychle, aby jsme ještě stihli růst. Zaud benzín, když tak. Já jsem žádný nenašel, ale... Mám na Vektora prodloužený zásob. Najdem, benzín, najdem. Pičo! A rychle přebíjící aspoň. To je jakýsi... Mac... ...for micro UMP Vektor. Gvak draw. SKS-ko, vole, pojď si SKS-o. SKS-o. Ale bez nábojů, no. To je divný. Nemám do nich patnáct. Dobře, to je brokod vlastně. Kámo, nice. Celkem, celkem dobrý rud na to, že hrajeme jako kdyby duo. Ne, já jsem to SKS-o vyměnil. Ne! Ty pičo. Kurva. Pohodě, jde. A jde. Máme dáčku, to je pohodná. Se dívím, že tady ještě jsou všechny auto. Vektor. Vektor, mamač. Já mám AK, potřebujeme ještě dvě osmičky najít. Mně se začíná SKS, kámo, to je jako. Jo, tak potřebujeme aspoň jednu osmičku. Doufám, že nás ten nikdo nezajebe. To se mi ne... No tak. Ne, rychle, rychle. Tady proberem. Vyberem, najde všechno s tím. Oba potřebujeme lepší helmy. Mě to tak divně obchází. Opatrně, opatrně. Že mi to nepříjemná. Já jsem se bugl. Ne, ne, jo, dobrý. To jsi prdel. Další point killer, děláš si prdel, ne? Kámo, já už mám 4. Já nás jeden dám. Já mám 0. Já mám 0, já mám 2 ty. 2 kony. Máme 2. Ne. Hey, nice one. Našel jsem si dalších 30 návoj do AK-čka. Extended mag do AK-čka, nice. Berce, pečka, vole, ať máš celý... Máš dvojkový bagl. Deska, jestli. Jo. Mám kompresory, chceš? A R-ko a S-12. A R-ko jako na AK-čko, tak to chci skoro. Balistická maska beru.
Kde? Ej, vol, oni někoho zabili. Nevím kde. Na? Dole, na to počínkám. Ještě máš jednu tady, nevíš těho. Já to nemám na co dát hlava. Nebo tak, že bys měl na kartu. Chceš pojít novou masku? No, mám. Další hlukový pálku. Mám benzín. Mám dojem, že tady někdo bude. Já no, ale to nikdo nevypol. Ať se nikdo nevypol. Je sprinter. Málo. Nemáš návod do toho SKS. Asi tak 15, vole. Co? No. Můžu hodit 35, chceš? Joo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 
Už má zavřený dveře. Z druhé strany jsem šel. Kde? U auta máš 30 náboj. Víš nějaký, někde ten ten rok našeho auta. Ty jo. Ale, na. Kolik máš prostě? Žádný. Mám jeden. Ty, vedem mě napravo. Napravo. No. A na tam jeden. Někam, ver kam pojede. Díky, asi se ukám. Tam. Nebo tady, tady jsou takový ty malé. No, to je to tomu. A to je hodně, bych nejel. Spíš radši mým. Chyba, oni... Oni je zajebou. Tak hezky začali, já to už je jebou. Dobrý večer. Kubu už zajebal. Ne. Už vás zajebou a pani. On ještě žije, vola. Machka, on ještě žije, vypadá nebezpečně. On ještě zajebe, vole, on kempičuje. Tady už někdo... Ti nepomohl jsem, viděl, no. Hej, tady máš zase toho, BSS. Jo, náboje beru. Takže náboje do ní. Ty čistí na Vektora, vypadá. Vypadá nadstavba na Vektora. O, ještě mi chybí tlumič, nebo co to je. Mám full. Co? Hra pičově. No. Já měl UMPčko, které mělo 40 nábojů. Jak jsem ho přebil, tak mělo 0. A mě chybí Chris Vector, jakože mi chybí na jeden tlumič, nebo co to je. Mám full Vectora. To bude full plus Brok a SKS na... Hoši, my máme SKS o karku. No, v pohodě, to bude nevzajíc. Podaří toho. Už si ne. Broka. O, pláštík. Prde. On mi zebral můj pláštík, obrý. Aj. Hele, teďka už nejedem dřeva, protože bys... ...trubí, jako. Nebych to kempo nahoře, no, tady na tom dalším baráku. Jo, já ho viděl. Ne, je tam týpek, je tam týpek! Jeď! A jo, tady je víc, vola. Někdo já jsem byl v bloku už dám dole. Já že jenom... jenom nahoře. Kámo, to jde. Kurva, dostanu. Jo. Takže teď se... Teďka nejdu. Jadrovky, jo. Asi udělat cíl, najdu někde bubínky do piči. Jak to? Ale jo, pojď, to jsem děláš při hře.
Jakože vybírám, jestli... Tereška. Kuba. Já jsem šel pro čaj, hoši. Vy mi jsi jdeš svéry k zemítro. Protože... Okej. Ještě do jiné rovníky, hoši. A jdem jenom broky... Protože Fénix nevyskočil, vole. Já jsem nevyskočil, protože jsem si chtěl pro čaj. Ne? Ne, čemu? Jdem brát ty kuše. Nechoďte. Kuše tak... Jo, počkej, co se smí brát a co se nesmí ne. brát? Budem... Dáme i kuše. Broky, pistole... Ne, co se nesmí, co se bere. Broky, pistole, sní... Broky a pistole? A snipy, ano. Nic jiného nemůžeš mít. A snipy. Broky, mami. Vážně. Ne, se zpěl. Okej. Hej, já už na to ty vole sedu. Tak to bylo rychlý. Dvojka bugl. Až já to vím, že běžím k vám. Pětí náboje. Jo, až se můžu 100% granáty. Tak si můžu všechny. Krom pistolí. A mě ještě crush nehrál, no to je super. Ha, tak to bych nechtěl. Hej, kuš! Ne. Dávaj. Jak nemůžu. To nesmíš. Jsme přece potom ještě řekli, že to že kušeme. To se nepočítám. Mě už stejně tak jsem mu zahodil, jo no. Aby si se nepotentoval. Už má jeden náboj. Tak. No právě, proto smíš. Jedním návrhem, co mám ten za... A pistol... Chci, aby bylo to VS, jestli vás... No cože teďkon, když bych bral aj to VS, jestli tak to nenajdu. No. Další kolo se nesmí nít, krom pistolek a samopalů. Tak to bude strašně, ale to nemůžeš třeba toho, že jo, UMPčko. Jenom samopaly a pistolky, například, ať je to zajímavý. AKčka, a všechny samopaly, nebo spíš toto to všechno co je 9 minut, což je Uzi a tak. Ty vole, najdu skara. No to udělám jinak, já se zmrdu. No tak tě pěkně na hovno. AKčko? No tě asi prdel. Kupa, běžím k tobě, jestli tam mám nic. Jo, piču. M416, já to udělám takhle. No tak jenom pistolku. Máš na jedlerka, jsem. Já bych to... Kdybych toho odebral aspoň jo. Náboj hoši. Do těch lepších zbraní. To nesmíme. Já už mám setup, vole. Co si živeš? Dvě lámací brkovice a tlumeno pistoli. Co máš? Že? Ne, lámací brkovnici a lámací brkovník. To chci. Ale já říkám, co chci já. Já chci vás, jenom autíčku. Trojková helma, proč ne? Chceš volet nebo auto? Co? Volet nebo auto? Jo, auto. To nevím, vidíme. Mám lámací pro auto. Máš tam pumpovací ještě. No. Píťo, kompresor na SR-ko, na karaole. Dává větší damage, jestli se na to nebo nevím, bo. Hej, Borty, kompresor na... Mám kompresor na kara. Ti dává něco. No. Kompenzátor. Ne, ale mám kompenzátor.
Máš kara? Ne, kompresor. Ne, play dobrý, co to je. Kompenzát. Je to kompenzát. No vole, tak si dofuká gumy, vole. Ne, tam revolvera nechci. Pogo, kde seš? Pro vás. Jedu za sebou. Já jedu za kobrou, já jedu pro za kobrou. Jedu pro kobru. Drakovnice, drakovnice. Co máš, Kubo? Draně. Za auto. Počkej, ty jsi nebyl v baráku. Já mám jenom 5 nábojů, vole. Jo. Kdo říct? Počkej, já nemám páru, do zóny někde. Pojďte do zóny. Chyba, tady je to vybraný. Červená. Červená. Tady je tank. Já hrannu. Co? Půjď sem! Vedle. Wow, jak jsme ho obmyslili prostě. Stůjte. Tady vole něco. To co za sračky tam hrajou. Baráky. Budem skákat, jo? To je nejlepší jam bude. A tady někdo bude, tam. Ty dva pravo jsou vybraný, tam jsem a. Tam bíral. Ne, tam jsem byl já, nikdo nebyl. To tam byla zrovna spawnita. Jeden pomstit Fénixa. A nebo na něj jebem. Třebuji nějaký ještě vole náboje zbraně. Ale jeď! Ano, byla moc zrkonu ty prostě násky. To je piča! To je... Kamo, to ne. Co se stalo? Tak jsi švědět. Já se tak dívám z dálky a najednou vidím, že všichni. Kdo zjedil? Já ne. Jak to byl dobrý výbuch. jak se...